Vím, že jsme kvalitní a jiný věci neřeším. V životě se kašel zvedem, nevím, co je ulice. Stejně není nic vidět. A to sedlo, kurva. Promiň. Nechal by se vyprostit. Jasně. Ne, z Bunnyho potom nedělej, vole, to sedlo. Nechal by se vyprostit. Nechal by se vyprostit. No, už zapomeň. Ne, nemám, ne, Ne. Ser, na to tam nebude nic vidět za... Rybí oko! Dělej, tak dávej, radši já nemel. Vidět ale přestup. Kurva, vole, jak to děláš na schvál? Rybí oko! Vole, to nebude nic vidět. Ale je tam vidět, já vidím normálně. Hovno, počkej. Tak tady. No, já prvej, že tu nohu to musíš takhle stopit, že úplně. Co je ty zmrdne? Kuko, čau. Pojď, já tě natáčím. Jeď? Martinův table. A bylo to jedno. Vojta Karpíšek. Košík edit. Dělej. Oh. Co prdele? Já jsem říkal, že ten back nevyjedu, vole. Jdi do píči. Au, hajzle. Dostaj sledek. Jasně, vole. Nechal by se vyprostit. Jau, kreten. Au. Chci něco vidět? Já musím dělat mocí. Mám to nechat natáčet, jo? Počkej, ještě jednou. A ono se to utahuje, on to Hovo. Dělej. Dělej, pojď. Double. Pojď, šuldíku. Triple, Jau! Zase se chyt opek. Jo, nádhera.